Dobrý večer. Vypadá to, že už je jich jen 8 a zbývá jim zase o něco méně času na to, aby nás přesvědčili, že právě oni jsou ti nejlepší. Prezidentští kandidáti jsou na cestě k volbě. Jen jeden ovšem zakotví na Pražském hradě. Dnes přijel pozvání ten nejmladší z nich, Jiří Dienstbier. Krátce po 7. hodině je právě nejlepší čas pro to, abyste volali prezidentovi. Zavolejte a zeptejte se. Vytáčejte číslo 220 802 a 30. Váš dotaz uslyší a zodpoví jej Jiří Dienstbier. Kontaktujte nás také na Skypeu, kde jsme stále pod nickem Volejte prezidentovi. Od rána čteme vaše SMS zprávy na lince 725 802 000 a vzkazy na mailové adrese volejteprezidentovi@5.cz. K dispozici je vám také Facebook profil televize 5, i tam právě teď jsme. Vaše vzkazy zveřejníme na obrazovce a zodpovíme všechny, na něž zbude v následující hodině čas. Volejte, ptejte se a sledujte, jak vám odpoví možná váš příští prezident, Jiří Dienstbier. Je tady Jiří Dienstbier, akční, právě přiběhl, i proto tak trošku koktám, protože jste vběhl skutečně se začátkem vysílání. Vítejte tady, děkujeme, že jste doběhl. Hezký večer. Hezký večer vám přeji. Jak se máte? Já dobře. Jaký budete prezident? Já myslím, že bych byl prezident energický, jak jste říkala, ale zároveň ústavní, protože bych se snažil dodržovat důsledně meze svých pravomocí, ale také civilnější a otevřenější, než jak jsme mohli vídat naše prezidenty ve smyslu, jak bych vykonával úřad. Jednak průběžně informoval o důvodech svých kroků a svých rozhodnutí a přeci jenom ten monarchistický rozměr, který trošku je přítomen u našeho prezidenta, tak myslím, že je dobré, abychom konečně potlačili. On ten monarchistický rozměr možná přichází trošičku s věkem. Mně připadáte na prezidenta mladý. No vidíte, já jsem právě ideální kandidát pro to, abychom konečně překonali tu zátěž z Rakouska-Uherska. Můj kandidát, abych přestala mít s tím trápení, že máme ty monarchy. No tak. Aha. Já jsem sledovala vaši dosavadní kampaň. Jste pro změnu. Myslíte, že změna je možná? Připisují tady ten postoj tomu, že trošičku obdivujete Baracka Obamu. Obdivujete Baracka Obamu? Tak rozhodně jsem rád, že byl znovu zvolen. Byl jsem rád i před 4 lety, když byl zvolen poprvé, protože přinášel určitou naději na změnu a také určitou změnu do Ameriky přinesl. Byť v těžkých dobách asi on sám prosadil mnohem méně, než si představoval. Ale jenom například taková věc, která u nás teď bohužel trošku přestává být samozřejmostí a v Americe nikdy nebyla. To, že každý má zdravotní pojištění. To Barack Obama prosadil něco, co tady v Evropě s naší tradicí považujeme za samozřejmost, tak v té často tak obdivované Americe vůbec pravidlem nebylo. V té často tak obdivované Americe ten váš Barack Obama, když jsme takhle začali z vesela, tak on se tam dostal dvakrát a dostal se tam proto, že taky je trošičku showman, protože v té kampani jsou všichni showmani. A mě to tady trošičku chybí, zvlášť u vás, protože vy jste ten mladý, dynamický, co umí vběhnout do studia a začít vysílat. Budete trošku showman, protože ta kampaň přitvrdí, oba to víme. Já se nesnažím být showman, já se naopak snažím být velmi věcný a korektní. Já sice chápu, že politika dnes v tom mediálním světě musí být a je tak trochu show, ale zase se to nesmí přehánět. Nebudem to přehánět a dáme slovo prvnímu divákovi. Dobrý večer, vítejte. Dobrý večer, to jsem já. Jste to vy? Dobrý večer, mluvte. Dobrý večer, já bych měl takový krátký dotaz jenom panu kandidátovi, protože mě trošku hodně rozladil. Můžete mi říct, jak jste se cítil, když jste šel škemrat tím lidem zvláštního ražení, který například chcete podporu Grebeníčka, Gospiče nebo milovníci Gottwalda, Semelovou. Jak jste to teda mohl udělat tohleto? Prezident Havel, ten se s nima prostě nikdy nebavil a nevymlouval se, že jsou to, jako je, volej hodně lidi, že mají výsledky ve volbách. Víme, prostě kam míříte. Prostě je ignoroval. Děkujeme za položený dotaz. Díky. Byl tady v pondělí pan Dolejš a chlubil se
jak jste tam byli se odprezentovat, požádat o podporu a byl s vámi velmi spokojen. Ta nabídka přišla, já jsem se jí rozhodl využít. Je to proto, že pro mě sociální rozměr mého programu, dostupnost kvalitních veřejných služeb, jako je právě už zmiňované zdravotnictví a nebo například vzdělání, jsou důležité hodnoty. A chci s tím oslovit všechny voliče od středu doleva. A všichni voliči mají stejný hlas, má stejnou váhu, mají stejné právo volit svého kandidáta a já nevidím důvod, proč bych měl vyklízet pole například Miloši Zemanovi. Protože to, v čem my se velmi lišíme, je, že já chci důsledné oddělení politiky a ekonomiky. Vadí mi to prorůstání, vadí mi, že různé mafie se snaží tady ovlivňovat politická rozhodnutí a mít z toho ekonomický profit. Zatímco Miloš Zeman svojí minulostí je s propojením ekonomiky a politiky spojen. A nevidím důvod, proč já bych mu tyto hlasy přenechával a nevidím důvod, proč všichni levicoví voliči by neměli podpořit mě s mým programem, který je pro ně podle mě velmi přijatelný. Mimochodem, byli jste tam spolu? Nebyli jsme tam spolu, byli jsme tam po sobě, ten týden. Potkáváte se takhle spolu? Potkáváme se denně zpravidla několikrát. Povězte nám, je trošičku třeba napětí, tak přeci jenom trošku byste se měli jít už po krku, ne? Tak trošku napětí přirozeně je. Myslím si, že ta kampaň nevybočuje z nějakých hranic slušnosti, ale já se právě hodně vymezuji na tomto tématu, na propojení politiky a biznisu. Protože si myslím, že to je velký problém, že je vlastně otázka, do jaké míry tady máme skutečnou demokracii. Formální ano, ale do jaké míry vlastně lidé ještě rozhodují. Nebo do jaké míry se rozhoduje v zájmu lidí a ne v zájmu biznisu. A tam je často pochybnost. Další divák má slovo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte slovo, voláte prezidentovi, možná vašemu příštímu prezidentovi. Ptejte se. No, dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, zda poslanci a senátoři zdaňují odměny podbírající ze správních rád. Domnívám se, že kromě daně ze mzdy mají povinnost platit. Jestli jsem správně rozuměl, zda poslanci a senátoři zdaňují odměny ze správních rád. Ano. Zřejmě z představenstev a dozorčích rad akciových společností, případně nějakých státních institucí. No, diváku, hovoříte s advokátem specializujícím se na obchodní právo tedy. Předpokládám, že ano, protože jinak by se chovali protiprávně. Já za sebe nic takové nezdaňuju, protože žádné takové odměny nepobírám. A pobírat nebudete. Vylučujete to? A neplánuju, že bych je pobíral, protože si myslím, že placení politici by neměli pobírat odměny za členství v obchodních společnostech, kde má jakkoliv přímo nebo zprostředkovaně podíl stát, kraj nebo obce. Další divák má slovo. Dobrý večer. Dobrý večer. Divačka, vítejte, máte slovo, ptejte se. Chtěli jsme v první řadě podpořit pana Dinsbíra, říct mu, že určitě si myslíme, že by byl dobrým prezidentem všech, nebo převážné většiny občanů. A jinak jsem se ho chtěla zeptat na jednu věc. Jsou tady dva kandidáti například, kteří byli od roku 80 do roku 90 v KSČ a říkají, že to byla jejich chyba, že to neměli dělat, i přestože jim to teda přineslo samozřejmě třeba studium dobrý nebo dobrý místo. Nicméně teď jsem viděla na billboardu pana Fischera, že má tam napsáno, že ti nejšikovnější právě v KSČ byli. Takže nevím, jak se to srovnává. Na jedné straně se teda jako stydět za to a na druhé straně si to dávat na billboard, jakože ti nejšikovnější byli právě v té KSČ. Děkujeme, že jste zavolala. Já tady teď možná budu působit trošku obhájce Jana Fischera, aspoň ve věci toho billboardu, protože já pochybuju, že to je jeho billboard, to je pravděpodobně negativní kampaň vůči němu. Už to se právě velmi často v té kampani nepozná. Trošku zesvěší, i když je pravda, že v jeho případě vlastně člověk ani neví, jak jednoznačně on tu kampaň, nebo spíše nejednoznačně vede. Ale já bych nehodnotil příliš příkře lidi, kteří třeba i v komunistické straně byli proto, aby mohli dělat nějakou kariéru před rokem 89, ale neměli by si poté hrát na antikomunisty a měli by se chovat s určitou pokorou, protože ten antikomunismus potom nepřipadá mně příliš věrohodný. A to, že to asi v jejich případě byla chyba, protože z kariérních důvodů tam vstoupili, tak je tady i problém z mého hlediska v kandidatuře na prezidenta, protože jestliže oni jednou
jednou uhnuli, proto aby neměli potíže, aby prostě mohli dělat to, co je třeba i bavilo, tak je otázka, jestli neuhnou v případě, že budou vykonávat úřad prezidenta v nějaké situaci, která bude velmi, velmi ožehavá. Například, když půjde o bezpečnost nebo vůbec existenci České republiky. Tady je asi úplně jiný případ zase Miloš Zeman, který byl v té komunistické straně jenom v době Pražského jara. A pak tam skončil, protože odmítal invazi, tak to je úplně jiná situace, než někdo, kdo vstoupil v roce 81, 82, 80 do komunistické strany. A ještě navíc, jak říkám, se pokrytecky staví do role antikomunisty dnes. Zajímavá věc je, jak strašně vlastně lidi, vaše voliče anebo nevoliče, ty, kteří budou rozhodovat, interesuje tahle ta otázka komunismus, bývalý komunista, stávající komunista, kdo škemrá, bylo tady řečeno o podporu komunistů. My jsme požádali o graf, který teď bychom udělali, ukázali divákům. To je graf, kde vás hodnotí čtenáři na různých serverech zpravodajských, poté, co jste byl v pondělí se odprezentovat KSČM. Tento váš počin, podle toho grafu, nadpoloviční většina těch čtenářů na iDnes, iHned, Parlamentní listy CZ hodnotí negativně. Co vy na to? Tak já to beru jako nějakou informaci, pravděpodobně se nejedná tedy o reprezentativní průzkum, ale vnímám, že řadě lidí se to nemuselo tento krok líbit z různých důvodů, já už jsem ho tady vysvětlil. Chci skutečně oslovit všechny voliče od středu doleva, pro které může být zajímavý sociální rozměr mého programu a doopravdy nevidím důvod, proč bych vyklízel pole Miloši Zemanovi, kterého považuji za klientelistického kandidáta. Máme skypový dotaz, pravděpodobně bez obrazu, ano, mám informaci, bez obrazu, slyšíme se? Ano, dobrý večer, Koloušek. Dobrý večer, pane Koloušku, máte slovo. Já se chci zeptat na ty otázky, pana Dinsbíra. Půjdete ve stopách svého otce? První otázka. Já nevím, čemu říkáte stopy mého otce, samozřejmě, že mě velmi ovlivnil i právě v tom směru, že je pro mě politika přirozenost, protože říkám, že jsem se do ní narodil. Já jsem politiku vnímal od dětských let díky prostředí Charty 77, kde jsem vyrůstal, díky mému otci, s kterým jsem se o politice často bavil. A v tomto smyslu určitě ano. A na druhou stranu, on byl expert na zahraniční politiku. Pokud žijete, vyrůstáte s někým jako můj otec, nutně i k zahraniční politice musíte nějakým způsobem přičuchnout, ale neznamená to, že já jsem expert na zahraniční politiku. Já jsem profesí právník, čili v tomto smyslu přesně v jeho stopách nejdu. Ale v určitých principech, zásadovosti, v tom, že stojí o to usilovat o dobré věci i v situaci, kdy to pro člověka představuje určité riziko, a kdy třeba se mu to ani nemusí podařit, nebo neví, kdy se to případně podaří. Tak v tomto smyslu, v té důslednosti, v principech ano. Pan Koloušek měl zřejmě ještě další otázku. Já bych se chtěl optat, co se stane, když zítra se Mikulášovi utrhne čet a sebere nám celou vládu? Děkujeme za takový sláteční dotaz. To se bohužel asi nestane. To se bohužel, byste chtěla, aby padla vláda? Já si myslím, že by bylo velmi vhodné, aby byly předčasné volby do poslanecké sněmovny, protože teď v tomhle zmatku? Právě kvůli tomu zmatku, aby ten zmatek se odstranil, aby lidi dostali znovu možnost rozhodnout o své představě, jak řídit tento stát. V situaci, kdy se vláda drží tím, že tři poslanci odstoupí, v zápětí se ukáže, že za to dostali trafiky v ČEZu, v drahách a v aeroholdingu, kdy vlastně ta vláda drží na straně lidem, což vlastně ani není strana, ale nějaká skupinka poslanců, kterou nikdy nikdo nevolil. Já myslím, že z tohoto hlediska ta legitimita vlády je téměř nulová. Ale na čerty bohužel asi nevěříte. Na čerty bohužel nevěřím. Tím se to vysvětlilo. Proto jsem říkal, že to bohužel asi nestane. Ale třeba jsou. Tak další divák volá. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím, mluvte. Já mám takový dotaz, prosím vás. Velkou skvrnou na sociální demokracii jistě je Standa Gross. Jaký máte na něj názor? Jaký máte názor na kuponovou privatizaci? A třetí takový trošku humorný. Vy jste rodili Amerikánem, že jo? Tak bych se jako chtěl dotázat, nemáte takový baťový schodlení, že by se nám třeba do té Patagonie nechal transportovat jako národ celý, jo, a takhle, váš tatínek musel taky být v komunistické straně, jinak by se nemůžu zastávat, to je ten flek, co měl, ne?
Děkujeme. Jak by nemohl, co? Děkuji. My jsme úplně nechytli ten poslední dotaz. Jako, halo. Ano, ano. Takhle, že v té době normálně, která probíhala, to pan otec normálně musel být také asi v komunistické straně, protože jinak by se nedostal do té Ameriky, aby se tam mohl narodit, ne? Děkujeme, tak tatínek byl taky v kotelně. Otec byl v komunistické straně do roku 69, nebudu z kraje roku 70, byl vyloučen za svůj postoj k invazi, protože odmít akceptovat to, co se stalo v srpnu 68, proto také pak byl odvolán z pozice zpravodaje československého rozhlasu. Ano, já jsem se v Americe narodil, byl jsem tam s rodiči do svých 6 měsíců, moc si z toho nepamatuju, pravda, a ve svých 21 letech jsem se dozvěděl, že mám americké občanství, což jsem do té doby netušil, takže je to tak. Teď k té předchozí otázce, Stanislav Gross, no samozřejmě je to skvrna na sociální demokracii, s kterou se nedá nic dělat, já totiž příliš nevěřím na jeho šťastné a náhodné zbohatnutí na akcích s energetickou firmou, kterou se obchodoval s panem Chrenkem. Je spousta těchto lidí, kterým to člověk příliš nevěří, ale nikdy se to nijak vlastně neprokáže, nedokáže, takže pak skvrna pěkné, ale on by vás to mohl zažalovat. To je pravda, že v tomto smyslu jeho zbohatnutí proběhlo docela inteligentně na obchodu s akciemi. Takže nečekaně inteligentně, on levně koupil a draho prodal. Pokud by někdo chtěl vyvodit z toho nějaké důsledky, tak by musel prokázat, že to nebyl až tak nahodilý nákup a prodej. Takže teď jde o to prokázat, jestli byl schopen tak inteligentního činu. A to je jedno. Zjevně někdo mu to poradil. Zjevně mu to někdo poradil, aspoň máte to je moje přesvědčení. Máte z toho špatný pocit být členem strany, která měla za korunního prince tohodle chlapíka? Víte, sociální demokracie je tady více než 130 let a měla světlejší i méně šťastné chvilky ve své historii. Já jsem v sociální demokracii, protože mě jde o určité hodnoty, o určitý program, o ty principy v základní triádě, svoboda, spravedlnost, solidarita, a kvůli těm stojí za to být v sociální demokracii a usilovat o to, aby takovýto lidé tam neměli pokud možno žádný vliv a aby ta strana se držela svých hodnot a nedělala, nebo její politici nedělali kšefty, které nejsou samozřejmě obhajitelné před lidmi. A předpokládám ostudu. Samozřejmě. Říká Jiří Dienstbier a bude mluvit i za chvíli. Zůstaňte s námi. Dobrý večer. Stále voláte možná příštímu prezidentovi, jímž je Jiří Dienstbier. Další divák se dovolal. Dobrý večer. Jsem to já. Jste to vy? Dobrý večer. Já bych ještě měl pan Dienstbierovi chtěl něco říct. Trošku mě připomíná soudruha Firlingera. Ten taky zlikvidoval sociální demokracii, hodil ji do náruče komunistů a to samý se pokouší tady váš host, jo. Nechtěl bych se dožít toho, že by na Staroměstském náměstí zase promluvil soudruh Filip a řekl by, právě se vracím z radu od soudruha vašeho kandidáta. Tak to nějaká otázka, nebo je to jen takové pošťouchnutí? Ne, to je skutečná, já jsem starý člověk, já jsem to zažil v tom, někde přes 80, tak já jsem tohle všechno zviděl. A to je přesně, on je přesně takovej člověk jako Filinger. Děkujeme pěkně za váš podnět. Já myslím, že pán se trošku plete. Já jsem tady v listopadu 89 byl jedním z těch, kteří organizovali manifestaci na Albertově, která vlastně odstartovala změnu. Hodnoty, jako je svoboda, demokracie nebo demokratický právní stát a lidská práva, jsou pro mě naprosto zásadní a můžu pána ujistit, že neudělám nikdy nic, co by tyto hodnoty ohrozilo. Takže žádný Firlinger, nic takového, ale chci rozvíjet demokratický právní stát, ochranu lidských práv, a to včetně práv sociálních, které náš ústavní pořádek i mezinárodní smlouvy, ke kterým Česká republika přistoupili, tak nás zavazují k tomu, abychom tato práva rozvíjeli, a já tak budu činit, jak to jen bude možné. Ještě se vám stane, že vás někdy nějaký dotaz rozčílí? Protože vy jste takový, bych řekla, matador kampaní. To máme kampaň do parlamentu, kampaň na magistrát, na primátora jste ranoval, do senátu, teď tohle. Ještě už jste vycvičený tou kampaní? Mě moc dotazy
nerozčilují. Já myslím, že lidi se mají právo ptát v zásadě na cokoliv, pokud nejsou nějak sprosté nebo rasistické třeba. Ale dá se tomu přiučit, ale, že? Tak jako té kampaněvité asertivitě. Mně to nikdy nepřišlo nějak špatně, to, že se lidé ptají i na něco, co třeba mě může být nepříjemné. To je v pořádku. Mě spíš vadí, když některé nesmysly tvrdí politici nebo kandidáti na některé úřady. A tvrdí? Často tvrdí nesmysly politici? Z mého hlediska ano. I z našeho. Další divák se dovolal. Dobrý večer. Slyšíme se velmi špatně, zkusíme to ještě jednou. Je to zřejmě skypové spojení, slyšíme se? Slyším šustit papír, možná jste ve vysílání a nevíte to. Slyšíme se? Neslyšíme se. Tak přepojíme na dalšího diváka, který čeká u telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se? Prosím. Slyšíme se, vítám vás. Dobrý večer, já mám prosbu. Chtěl bych se zeptat pana Dinsbíra na dvě otázky. Považuji ho za seriózního člověka, ale přesto přede všechno bych se chtěl zeptat. On organizoval studentské hnutí nebo studentskou demonstraci na Albertově. Jeho tatínek byl disident a on přesto vystudoval v té době právní fakultu, nebo to bylo až potom? Bylo to složitější, pan Dinsbír vám to jistě vysvětlí. Ano, děkuji. A potom bych se chtěl zeptat, jaký má názor na předsedu sociální demokracie, který podle novinářů, protože my to samozřejmě nemůžeme ověřit, údajně zneužíval svoje různé poslanecké náhrady a z toho si zakoupil svůj nějaký luxusní byt. Říkali to novináři. Podotýkám, toto jsme slyšeli v médiích. Nemohu to ověřit. Děkuji. Děkujeme za otázky. Mějte se hezky. K té první otázce, já jsem práva studoval až po listopadu 89. Přihlášku jsem si šel podat hned začátkem prosince 89, protože se mi konečně otevřela možnost studovat to, co jsem chtěl. A co se týče té druhé otázky, já s Bohuslavem Sobotkou vycházím velmi dobře. Společně jsme prosazovali určitou představu, jak by se měla sociální demokracie vyvíjet, takže mně se s ním spolupracuje dobře. A co se týče náhrad, tak dnes jsou náhrady normálně zdaněny a je z nich sráženo sociální, zdravotní, pojistné. Je to normální součást příjmu poslance, senátora, ministra, která má stejný režim jako plat. A já samozřejmě nevím, z čeho si Bohuslav Sobotka pořídil svůj byt. Mě by jen zajímalo, jestli když tohle říkáte, protože jste vyzván, abyste to říkal, jestli máte tady nějaké chvění, protože vy s panem Sobotkou předpokládám nebydlíte, nevidíte do jeho účtu. Nevidím. A teď se právě berete za někoho, kdo se jistým způsobem bere za vás v té kampani. Ale je to trošku víc osobní. Vždycky jsem přemýšlela o tom, jestli ti politikové, kteří si jeden za druhého takhle berou, to myslí upřímně jako ten gros kdysi, nebo jestli je to ještě úplně jinak. Já se úplně za všechny politiky rozhodně neberu. Ale tady v tomto případě, jak jsem říkal, já když dostanu peníze na účet, tak je v tom jak plat, tak náhrady, přijde jedna částka, která je stejně zdaněná, je z ní stejně sraženo sociální a zdravotní pojištění. Takže z tohoto hlediska se to chová samozřejmě jako příjem toho kterého ústavního činitele. A to ostatní se uvidí. Co myslíte? No, jestli jsou tam nějaké další třeba příjmy, z kterých se dají pořizovat pak luxusní byty nebo tak? Já o žádných takových příjmech nevím. Další divák se dovolal, pravděpodobně na Skypeu. A dokonce s obrazem. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jestli už se zjistilo, jak byl napadený ten důchodce minulý měsíc 6. ve 14:45 poslanecký sněmovně. My už se známe, děkujeme, že jste se ozval po Skypeu, že jsme vás zase mohli zahlédnout. Je to incident, který se údajně stal v parlamentu, nám se nepodařilo ověřit. Já myslím, že se spekulovalo, že to bylo na ústavně právním výboru, ano. Ale já o tom nic bližšího nevím. Takže k tomu nic říct bohužel nemůžeme ani tentokrát. Já bych se vrátila k té kampani, ještě když dovolíte. Já si z nějakého důvodu myslím, že to teprve opravdu začne. Že se přitvrdí, jak vy jako zkušený z kampaní to vidíte, víte, zblížící se. Tak možná nervozita bude trošku stoupat s blížícím se dnem voleb. Ono už se trošku i přitvrzuje, například ten billboard, který teda je výstižný, ale já pochybuju, že si ho Jan Fischer nechal připravit a vyvěsit sám.
A jistě... Dojde na bláto, myslíte? Na bláto, tak já nevím, čemu říkáte bláto. No, je rozdíl, že se budete urážet, je rozdíl, že to mezi, dostane rozměry je rozdíl, osobních útoků. Je rozdíl mezi nepravdivými informacemi a pravdou, která je důležitá pro posouzení toho, ten, který kandidát je schopný vykonávat úřad čistým způsobem, tak, aby doopravdy tady došlo k nějaké změně. Od té morální roviny, která tady není úplně ideální, až po konkrétní praktické kroky. Jak já jsem říkal, třeba já budu upozorňovat na problémy některých jiných kandidátů v oblasti prorůstání politiky a biznisu. Pokud ta informace je pravdivá, tak to není špína. Ano, to znamená, kde začíná špína, jenom abychom si to definovali. Špína začíná u lživého obvinění proti kandidáta. Ne u zveřejnění očekáváte pravdivé špínu, informace. Očekáváte špínu v kampani? Já nevím, jestli přijde, nemůžu tak to... Tak už jste si otypoval, nemůžu, ne, to, nemůžu to vyloučit, jak jsem říkal, zatím si myslím, že to, ta kampaň nevybočila z nějakých korektních mezí. My jsme se zeptali našich diváků, co se jim vybaví, když se řekne Jiří Dienstbier. Prosím. Jaké tři věci vás napadou, když řeknu Jiří Dienstbier? No tak já nevím, tak je takový sympatický člověk, no je, myslím, takový prodemokratický tedy, hodně tedy prosociální bych řekl, no, no je to sympatický člověk. Vůbec nevím. Sociální demokrat, jestli se nepletu. Je to mladý kluk a že se tam nehodí, to vše. Jeho táta, on osobně ho neznám, ale jeho tátu aspoň trošku. No, že to je člen sociální demokracie a že... Snad není nějaký zprofanovaný, nic takového nevím, a že to je aktivní funkcionář té strany. Co vy na to? Tak já myslím, že to celkově není špatné hodnocení. Že to není špatné hodnocení. Co si myslíte, že by lidé, než vás půjdou zvolit nebo nezvolit, by hlavně o vás měli vědět? Tak měli by asi o mě vědět, že jsem vždy se snažil chovat zásadově. Jak jsem říkal, nesu si sebou tu zkušenost české demokratické předlistopadové opozice, tedy toho, že není možné sledovat nějaké zájmy, co se stane za týden nebo v rámci volebního období, ale že je potřeba usilovat o správné věci i v situaci, kdy člověk někdy i ví, anebo tuší, že třeba nemusí uspět, ale když je něco správné, tak s určitou odvahou a i s osobním nasazením, s osobním rizikem o tyto věci usilovat. Další divák volá Jiřímu Dienstbierovi. Dobrý večer. Slyšíme se, dobrý večer, jste ve vysílání. Co by udělal jako budoucí prezident pro to, aby zase naše lidé a naše země dostala váhu střední evropské země, jako byla kdysi. Děkujeme za jasnou otázku. No, tak samozřejmě těžko můžeme mít nějakou váhu nebo kredit u evropských partnerů v situaci, kdy náš prezident má jenom dvě zahraničně politická témata. Jedno je odmítání jakékoliv integrace v Evropě, jakékoliv spolupráce na základě Evropské unie. A druhým tématem je zuřivé popírání vlivu člověka na globální oteplování. To je doopravdy... Myslíte, že to popírá prezident nebo Václav Klaus jako osoba? Často o tom přemýšlím, jestli ten prezident někdy není prostě nevypne, není prezident a prostě má svůj názor. V momentě, kdy vystupuje na mezinárodní scéně, v politických tématech, tak prezident nikdy není soukromá osoba. Vždy jeho výroky jsou přičítány zemi, kterou reprezentuje, a měl by se proto v těchto věcech chovat uměřeně a ne takto buldočím způsobem za každou cenu prosazovat svůj a v tomto případě, v obou dvou zmiňovaných případech, extrémní názor. A když vy to slyšíte, tak se smějete, anebo jste rád, že to říká, protože se budete mít vůči komu vymezit? Nejsem rád, protože doopravdy na nás koukají skrz prsty. Naše vláda k tomu také příliš nepřidává, protože je schopna zaujmout dvě zcela protichůdná stanoviska. A jestliže je tady neustálý spor, který je prezentován i v zahraničí, mezi prezidentem, vládou, uvnitř vlády, mezi premiérem a jeho okolím, ministrem zahraničí a jeho okolím, a nikdo se ani nebaví s opozicí, to znamená naprosto roztříštěná zahraniční politika této republiky, tak pak přijedete do Bruselu a tam vám říkají, co vlastně chcete. Když se jedná třeba o evropském rozpočtu, o tom sedmiletém rámci na léta 2014 až 2020,
střet, tak naše vláda napřed zaujala stanovisko, že chce co nejšetrnější, nejskromnější rozpočet, ale zároveň se přihlásila ke skupině zemí, které podporují silnou kohezi, tedy silné přerozdělování. A oni říkali tak tedy, co vlastně ta vaše vláda chce. My jsme schopni pochopit, že má ten nebo onen názor, když si ho zdůvodní, ale ne, že nám prezentuje dvě zcela protichůdná stanoviska. To myslím si, že se musíme stát věrohodnými partnery znovu. Další divák na Skypeu by se vás chtěl na něco zeptat. Nevím, jestli máme obraz, ale měli bychom mít rozhodně zvuk. Dobrý večer. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, jestli jste hrdý na svoji kandidaci a co byste pro stát chtěl udělat. Děkuji. Děkujeme. Jste hrdý na to, že jste kandidátem na českého prezidenta? Tak samozřejmě to, že mě moji kolegové oslovili a nabídli mi to, abych kandidoval a nakonec i podpořili v té kandidatuře, tak je to samozřejmě i osobní podsta. Čili v tomto smyslu se dá říct, že na to jsem hrdý, že jsem tuto příležitost dostal. A co bych chtěl udělat v zásadě... Řekněme tři věci, protože další divák čeká. Tři nejdůležitější věci. V tom případě já to shrnu velmi, velmi jednoduše. Podporovat sociální stát, tedy kvalitní veřejné služby jako vzdělání a zdravotnictví. Za druhé podpořit morální rozměr naší politiky, kvalitu demokracie a v tomto smyslu také efektivní nástroje proti korupci. A třetí, to, co tady bylo zmíněno v té předchozí otázce, abychom se stali zase solidními partnery, především pro další evropské země. Abychom se podíleli na evropské integraci a nezůstali někde na okraji bez jakéhokoliv významu. Další divák dostává slovo v pořadu Volejte prezidentovi. Dobrý večer. A nedostává slovo. Jestli tam není, máme dalšího diváka. Dobrý večer. Tady Josef Olmouc. Já mám jednu otázku. Napřed musím říct, neutěšený stav naší justice, samozřejmě všichni to vidíme. A tady pan kandidát Dinsbier mladší prostě na tu otázku jednou řekl, že prostě to jsou jednotlivci, ale prosím vás, to nejsou jednotlivci. BIS vydává každý rok zprávu, ta je tajná, o katastrofickém stavu naší justice, je to zločinecká organizace. A já bych čekal spíš jako, že teda kandidát řekne prostě, že tam zřídí nějakou kontrolu, která rázně prostě tam bude dělat pořádek. Ale já mám otázku, prosím vás, občan se upálil už dokonce na protest proti rozsudku v Litoměřicku, před Litoměřickým soudem. Tak jestli pan Dixvír bude tak dlouho čekat a mlátit prázdnou slámu jenom slovy, až se tady lidi budou upalovat na protest proti justici. Je to mezinárodní ostuda. Děkuji, nashledanou. Děkujeme. Tak já netvrdím, že jsou to úplné jednotlivosti, že by naše justice nebyla zasažena korupčním problémem stejně jako celá společnost a politická scéna. Ale pořád tvrdím, že většina soudců, státních zástupců a nakonec i policistů jsou slušní lidé, kteří se snaží odvádět dobrou práci. Ale to neznamená, že se nemáme snažit očistit justici o ty lidi, kteří se tak nechovají. A informace, že se tak nekorektně někteří chovají, ty doopravdy máme. A je docela dobré, že tady byla zmíněna zpráva Bezpečnostní informační služby, protože tam jsou skutečně četné informace o systémové korupci v České republice, nejenom v justici. A je smutné, že se z toho nevyvozují žádné závěry, že Bezpečnostní informační služba neposkytuje podklady pro trestní stíhání konkrétních osob, že ty informace prostě nepředává policii, orgánům činným v trestním řízení. A tady dokonce prezident má i reálnou pravomoc s tím něco dělat. Protože prezident může úkolovat Bezpečnostní informační službu, může si od ní vyžadovat zprávy a kdyby ani to nedělal, tak přinejmenším dostává tu výroční zprávu, která pravděpodobně doposud končí u něj a u premiéra. To zní jako váš plán trošku. To zcela jistě je plán. Další divák, dobrý večer. Další divák nám vypadl. Já se tady setkávám často s dotazy, které jakoby se ptali těch kandidátů na to, co udělají pro tuto zemi a jak vyřeší nezaměstnanost, jak vyřeší sociální dávky, jak vyřeší otázky bydlení. Čím to je, že občané mají taková očekávání od hlavy českého státu, která má tak omezené pravomoci?
To jsem právě chtěl říct, že je velmi korektní lidem sdělit, že prezident má omezené exekutivní pravomoci. Prezident nemůže prosazovat konkrétní nebo přijímat konkrétní exekutivní rozhodnutí. Prezident může ovlivňovat velmi významně atmosféru ve společnosti a následně i politická rozhodnutí. Tím, že na problémy upozorňuje, že v debatě některé zásadní hodnoty hájí, že moderuje debatu, nenechá ty věci zapadnout a tím vyvolává tlak na politickou scénu, aby ty problémy vyřešila. Ale samozřejmě má i formální pravomoci, například veto prezidenta republiky v zahraniční politice může některé konkrétní kroky činit také, ale zcela jistě to není mesiáš, který vyřeší všechny problémy všech obyvatel České republiky, ale jeho význam, jeho vliv bych nepodceňoval, ten faktický, ne ten, který vyplývá přímo z jeho pravomocí. Další divák si dovolil, anebo je to ten, který vypadl předtím. Dobrý večer. Dobrý den. Vítejte, ptejte se. Dobrý den, abych se chtěl pana, tady je Dominik Rus, abych se chtěl pana kandidáta zeptat, kolik je mu let? Je mi 43 let. Máte k tomu další... A nejste na to mladý vůbec? Tak my jste, jsme na to mluvili víte, od začátku, víte, já si nevím mladý. Představit. No. Otázka, co to je mladý? Naše ústava předepisuje věk 40 let, tuto ústavní podmínku já splňuji. A když se podíváte do zahraničí, tak třeba John Fitzgerald Kennedy, americký prezident, byl zvolen ve 43 letech, stejně jako bych byl já, pokud bych získal podporu. Trošku jste mu podobný tomu Kennedy, jsem vám chtěla říct. Prezident Obama nebo Clinton byli zvoleni také jako čtyřicátníci. Takže dokonce, myslíte, že je to... dokonce i v zemi, kde prezident má v podstatě veškeré exekutivní pravomoci ve svých rukou a v zemi, která je navíc supervelmocí, tak tento věk rozhodně na překážku nebyl. No teenager už nejste. Tak to doopravdy ne. Nějaký čas. To už pár desítek let ne. Další divák, dobrý večer. Dobrý večer, Kocábová. Vítejte, paní Kocábová, prosím, ptejte se. Já bych se chtěla zeptat pana Dienstbiera, co říká na to, že sociální demokracie chce spolupracovat s komunistickou stranou. My s tím vůbec nesouhlasíme a prostě nelíbí se nám to. Paní Kocábová, a promiňte, jsem ráda. Ale, paní Kocábová, promiňte, kdo jste vy? Vy jste voliči sociální demokracie? Ne. Tak kdo vy s tím nesouhlasíte? My lidi smýšlející tak, jak mělo to být nastavené po revoluci. Uh-huh. Jo, to znamená směrem doprava. A nechci se dožít toho, aby to bylo zase zpátky doleva. Tak to se chci zeptat jenom, co na to pan Dienstbier říká. Hmm. A jestli je vůbec možné, aby se díval lidem do očí, když se to takhle má dít. Děkujeme. Tak paní má poměrně zúžený pohled na to, co mělo být a jak nastaveno po revoluci. Já se naopak domnívám, že ten dnešní stav odporuje očekáváním po listopadu 89, protože nepochybně lidé stejně jako já chtěli svobodu a demokracii a chtěli prostě získat prostor pro to, aby se mohli realizovat ve svobodných podmínkách. Ale nepochybně nikdo také neočekával, že by se tady likvidovaly sociální služby, sociální práva, že by dneska nebylo samozřejmostí, že třeba staří lidé mají dostupnou zdravotní péči, že by tady hrozilo, že budou sociální bariéry pro přístup ke vzdělání a že by tady dneska hrozilo to, že někteří lidé už nedokáží zaplatit ani svoje náklady na bydlení. Ten sociální rozměr ten tehdy nikdo likvidovat, nebo tedy naprostá většina lidí likvidovat nechtěla. A v tomto smyslu jistě polistopadová změna nebyla pravicová. Změna byla ke svobodě a ke svobodným poměrům, kde se mohou uplatňovat různé názory. Ono možná vy politici jste do toho vnesli trošičku chaos v tom, co ta pravice a levice vlastně, co se od nich očekává, ale ještě tam čeká divák. A z tohoto hlediska samozřejmě představme si situaci po volbách, kdyby dopadly do poslanecké sněmovny, myslím, kdyby dopadly podle průzkumu. Sociální demokracie by měla dvě možnosti. Buď vytvořit levicovou vládu a třeba ve variantě menšinová s tichou podporou zbývajících levicových poslanců, tedy KSČM, anebo druhá varianta vytvořit velkou koalici s ODS. Která ta varianta je horší? Pro mě je horší ta varianta s ODS, protože to je rezignace na program, na jakékoliv programové hodnoty,
A je to jenom technologie moci, jenom o tom, jak si rozdělíme ty kšefty, jak spolu obsadí, jak si rozdělíme pozice. No a teď se vás kritizuje, bych řekl, takže vy si podáte ruku s komunisty, s těmi, které jsme tady chtěli před 23 lety zrušit. Komunisty za demokratickou stranu nepřímo označuje pan Nečas, pan Kalousek, pan Schwarzenberg, všichni další členové vlády, a to proto, že žádná vláda nedala návrh na rozpuštění komunistické strany. Dobře, tak nedala návrh. Je KSČM podle vás demokratická strana? Je ústavní povinností vlády navrhnout rozpuštění strany, která není demokratická, v souladu se slibem každého jednoho ministra, který má povinnost dbát dodržování ústavy a zákonů, a podle ústavy a zákonů České republiky tady nedemokratická strana nesmí působit. A tato strana tady 23 let kandiduje ve všech volbách. Nikdo jí v tom nebrání. Ani ti, kteří se antikomunismem zaklínají. Takže formálně i každý jeden člen této vlády současné uznává komunistickou stranu jako demokratickou. A každý s ní také vyjednává. A připomněl bych minulou volbu prezidenta republiky, kdy na jednání poslaneckého klubu KSČM přišel jak Václav Klaus, tak Jan Švejnár požádat o podporu. Takže ono je to takový selektivní antikomunismus. Když se to hodí, tak ho používáme, když se to nehodí, tak na něj zapomeneme. Další divák čeká. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte slovo, prosím o otázku. Prosím vás, pane prezidente, jestli holdujete alkoholu a jestli máte rád zpěváka Daniela Landy. Jestli mám rád. Jestli máte rád Daniela Landu, já vám třeba to pak osvětlím. Já moc teda Daniela Landu nemusím. A co se týče alkoholu, tak dneska jsem třeba ještě žádný neměl, takže není to tak, že bych ho potřeboval ke svému životu. Ne, ale fakt je, že na tyhle otázky dojde, jestli pijete, jestli jste sukničkář. Ale rád se napiju třeba dobrého, hlavně červeného vína. A když člověk přijede na Valašsko, tak nějaké té slivovici nebo meruňkovici se neubrání a mají tam velmi dobrou. No ale na tyhle otázky v té kampani předpokládám taky dojde. Tak když na ně zrovna došlo, když na ně odpovídám. No. Sukničkář asi nejste, máte 20 let jednu partnerku. Ano. Syna máte. Mám syna, ano. Ani syn není sukničkář, to by vám taky mohlo. To byste se musela zeptat jeho. Dobře, tak tohle bychom měli alkohol a tyhle věci bychom měli za sebou pro tuto chvíli, ale já si myslím, že to se otevře, ne? Nebude se tak to otvírat. Tak jak jsem říkal, každý se může ptát na cokoliv, co uzná za hodné. Je potřeba ty kostlivce v té skříni buď dát hlouběji, nebo je tam nemít. Já na tom se shodneme. Doufám, že žádné kostlivce ve skříni nemám. No, uvidíme. Další divák volá. Dobrý večer. Dobrý večer, Pavlinko, dobrý večer, pane Linsbíre. Já mám takový dotaz, jenom se chci zeptat na to, co si myslí pan Linsbír o přeplněnosti našich věznic českých a vlastně o tom, kolik stojí denně jeden vězeň, tuhle republiku, tyhle ty daňový platníky, kteří to vlastně platí všechno a jsou tam lidi, kteří jsou tam vlastně jsem nedávno slyšel spousta lidí za nějaké alimenty a úplně nesmyslné věci a chtěl jsem se ho zeptat, proč v téhle zemi, proč si myslí, že v téhle zemi nebyla vlastně od doby vlastně první amnestie Václava Havla žádná jiná amnestie, která by vlastně ty věznice vyčistila nějakým způsobem, protože mi to přijde jako úplně bláznoství, jo? Že platíme vlastně za lidi, kteří tam vlastně ani nemusí být, takovýhle peníze. Děkuju. Děkujeme pěkně. Tak já začnu tou amnestií. Pro amnestii není žádný důvod. To je plošné rozhodnutí a není žádná mimořádná situace, kvůli které bychom měli přijímat amnestii. Pokud tvrdíme, že jsou lidé zavíráni do vězení zbytečně, tak to není důvod k amnestii, ale ke změně trestního zákonodárství, tak aby už takoví lidé případně do vězení zavíráni nebyli. A je pravda, že naše věznice jsou přeplněné a je také pravda, že máme zhruba 2,5krát tolik vězňů, než třeba v Rakousku nebo v Německu na přepočtu na obyvatele. Možná jsme 2,5krát horší. 2,5krát horší pravděpodobně nejsme, i když samozřejmě jiná společenská situace, a která je asi horší, ta celková atmosféra ve společnosti a ta morálka, taková obecná morálka, asi o něco horší je, ale určitě ne 2,5krát. Co s tím takže budete dělat? Je to otázka změny celé trestní politiky. Za prvé se tady zanedbává prevence, pokud vůbec je. Pak samozřejmě ve věznicích
by měly být trošku jiné podmínky v tom smyslu, že... Lepší nebo lepší? No, jiné. V tom smyslu, že by to doopravdy měla být snaha o přivedení těch lidí k normálnímu životu tam, kde je to možné. To znamená, měla by tam být například zajištěna práce, tak aby vězni pracovali. A pak je třeba také řešit to, co s nimi bude, když vyjdou. Protože pokud pustíte na ulici někoho, kdo nemá kam jít, protože nemá žádné bydlení a nemá v kapse ani korunu, aby si koupil nějaké jídlo třeba, tak jste na nejlepší cestě k tomu, aby šel do nejbližšího obchodu a tam něco ukradl. A je tady prostor třeba pro posílení práce mediační a probační služby, tak aby lidé byli propouštěni, když jsou propouštěni, tak aby s nimi někdo komunikoval, jednak by se staral o to, nebo pomáhal by jim v tom, aby znovu nespadli do nějaké kriminální činnosti, ale řešit vlastně i ty sociální problémy. Protože jinak je to nekonečný koloběh, z kterého téměř není úniku. Takže jsme, slavně celá... zavedli alternativní tresty, náramky, které samozřejmě jsme nikdy nezrealizovali. Ono je to trošičku domácí, zamotané. On je zatím nikdo nezavedl, protože ten tender, který připravovala paní ministryně Kovářová, se naštěstí neuskutečnil, protože zjevně byl nastaven velmi nevýhodně pro stát. Ale idea domácího vězení, včetně technického zabezpečení, je samozřejmě velmi dobrá, protože za ty některé méně závažné trestné činy, zejména třeba nedbalostní, tak by bylo mnohem výhodnější, kdyby lidé byli v domácím vězení s naprosto jasně stanoveným režimem, aby byli posíláni do vězení. Jednak jim to umožní chodit třeba do normálního zaměstnání. Ten náramek, to elektronické zařízení je mnohem levnější než pobyt ve vězení a navíc tam odpadají další rizika, protože i pobyt ve vězení je do jisté míry kriminogenním faktorem. Může tam člověk se leda s čemu přiučit nebo dostat do dalších společenských vazeb. Mimochodem, samozřejmě. Opět z toho, co říkáte, je jasné, kudy byste tu vaši změnu, protože změna je podle vás možná vedl. Další divák se dovolal. Dobrý večer. Haló, slyšíme se? Haló. Děkujeme, že jste vydržela, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Marie z Prachatic. Prosím vás, já bych dělala takhle. Za těch 20 let se tam vystřídalo prostě všichni. ODS, já nevím, ČSD, prostě všechny vlády. Já bych chtěla jenom se zeptat, jestli jste někdy v tom parlamentu, v senátu, nebo co tam máte, všechno možný, zamysleli nad tím, proč dneska je taková kriminalita, proč lidi kradou, sebevraždy, vraždy, jestli prostě, čím to je? Zdá se vám, že přituhuje. No, prostě, že to není normální, jsou bezdomovci, lidi, kteří skončí na ulici, není zaměstnání, není prostě, já nevím, jak to říct, jestli mě chápete, že prostě... Rozumím. Máte pocit, že přituhlo a že nevíme proč, takže se ptáte proč. Proč? Proč? Děkujeme za otázku. Tak já jsem o tom v podstatě mluvil. Já jsem říkal, že pro mě sociální rozměr je velmi důležitý, že už vlastně dneska přestává být samozřejmě, že to je smutné po těch 23 letech od listopadu, to, že lidi mají dostupné to bydlení, zdravotní péči, dokonce už i to vzdělání pomalu. A že to je cesta, která není dobrá, že bychom to měli změnit a naopak se snažit posilovat to, čemu se říká evropský model sociálního státu, který vychází z humanistických tradic, z přesvědčení, že každý člověk má mít šanci na důstojný život a každý má dostat prostě šanci na uplatnění v životě. A to je cesta, na kterou bychom se měli vrátit, protože to, co se tady v současné době děje, jak se ten sociální systém likviduje, to je cesta, toto je cesta, pokud tím někdo strašil do řecké situace. Protože podíváme-li se na země, které obstály nejlépe v té krizi a které doopravdy svým lidem zajišťují nejlepší život, tak to jsou země, kde je naopak silný sociální stát, kde je větší míra i přerozdělení, což je u nás velmi nepopulární slovo. Je to především Skandinávie, ale také třeba Německo. Jiří Dienstbier přijal dnes pozvání do pořadu Volejte prezidentovi, tak mu ještě telefonujte a skypujte, ještě tu s námi chvíli bude. Dobrý večer, stále voláte Jiřímu Dienstbierovi. Jste ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer.
Slyšíme se, mluvte, prosím. Já bych se chtěl jenom zeptat. Chtěl bych první říct, že si určitě vážím otce, vašeho otce, kterého fakt jsem měl strašně rád. Nevím, jako, co si myslíte teďka třeba o té krádeži toho péra, jak tam Václav Klaus ukradl to péro. Jak to bylo, děkujeme, jak to všude objevovalo. Děkujeme za otázku. Předpokládám, že vy tomu tady věříte, že Václav Klaus krade péra. Přesně, to bylo všude vidět, ne? Všude to bylo na internetu. I tak se to dalo asi vyhodnotit, prosím. Já myslím, že to bylo samozřejmě nedůstojné, že by se prezident takto chovat neměl. Já myslím, že kdyby hostitele požádal, aby to pero dostal, tak by se tak stalo a pokud po něm tak moc toužil, tak si o něj prostě měl říct a ne takovýmto pokoutním způsobem. A vy si vážně myslíte, že pan prezident ukradl pero? Sunout. On to tak možná nevnímal, možná si říkal nějaká propiska, ale Čiladé se tomu dost bránili, že by to byla jen tak nějaká propiska. Další divák volá. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Wolfová. Dobrý večer, pane Dinsbír. Tady Hanus z Děčínska. Já mám na vás pro takový dotaz. Co si myslíte o úloze odborů? Proč o tom mluvím? Slyšel jsem teďko na to předáka odboru, který si dovolil říci, že vlastně není aktuální generální stávka, protože lidi se bojí, aby nepřišli o zaměstnání. Nepřipadá vám to jako minulým režimu, že vlastně ta vláda nepotřebuje STBáky a že má takovýto jednoduchý nástroj? Děkuju moc za odpověď. Děkujeme, že jste zavolal. Já si myslím, že odbory mají důležitou roli ve společnosti. Vyvažují vlastně nepoměr v silách mezi zaměstnavateli a zaměstnanci, kteří kdyby neměli organizované zastání, tak by těžko mohli jakkoliv prosazovat svoje zájmy. Takže v tomto smyslu odbory mají své nezastupitelné místo a dokonce je škoda, že nejsou srovnatelně silné jako v některých západoevropských zemích, aby prosazování zájmu zaměstnanců mohli prosazovat ještě efektivněji. A co se týče výroku jednoho konkrétního odborářského předáka, je bohužel pravda, že já už jsem na strach lidí veřejně vystoupit, veřejně říct svůj názor, také narazil a opět je to neuvěřitelné, že se tak může dít 23 let po listopadu 89. Lidé doopravdy mají strach o práci, mají v některých případech strach, aby je zaměstnavatel neviděl třeba na demonstraci. Se stejným zdůvodněním vám třeba odmítnou podepsat nějakou petici, s jejímž obsahem jinak souhlasí. A to je stav, do kterého bychom se doopravdy dostávali. Neměli, protože lidi by neměli mít strach vystupovat ve veřejném prostoru a jasně svoje názory říkat a rozhodně by je za to nikdo neměl postihovat. Další divák volá. Dobrý večer. Tak dobrý večer. Abych chtěl ze začátku teda říct panu Dinsbírovi, že je pro mě určitě vhodnější kandidát než například pan Zeman nebo většině unavený pan kníže Schwarzenberg. A můj dotaz je úplně jednoduchý, chtěl bych na něj stručnou odpověď. Stydíte se za tu vládu, stydíte se za to, že nezná v této republice snad občana, který je s touhle vládou spokojený. A nejedná se jenom o věci, které dělal ODS nebo takhle, ale i o Českou stranu sociálně demokratickou, jako je kauza Rád. Takže jenom tohle mě zajímá, jestli se stydíte za tu dnešní vládu. Děkuji. Děkujeme. My myslím, vládu, tedy obecně politickou scénu, ne jednotlivé ministry. No samozřejmě, že ta situace je velmi neutěšená a že tím problémem korupce nebo klientelismu jsou zasaženy všechny politické strany. Možná, že je rozdílná míra v tom, jak se s tím snaží jednotlivé strany nebo jakým způsobem se s tím snaží vypořádat. A já myslím, že v našem zájmu je, abychom měli kvalitní stranické spektrum, protože bez stran není politická činnost a reprezentace představitelná. A pro mě je samozřejmě nejdůležitější, aby kvalitní byla sociální demokracie, protože problémy... Když se dostaneme k těm korupčním skandálům, promiňte, ptal se ten divák, jestli cítíte stud. Cítíte tedy stud a trapno, když tam stojí třeba David Rath, který si odnesl tu sedmičku, ať už to bylo jakkoliv. Já sám za sebe necítím stud. Nemyslím za sebe, za protože, tu stranu. Jste součástí nějaké party. Já si nemyslím, že jakákoliv strana, včetně sociální demokracie, je u nás v ideálním stavu. A vím, že ve všech stranách jsou lidé, kteří by tam neměli být. Ale já jako místopředseda sociální demokracie se snažím dělat vše pro to, aby tam takovýto lidé prostor prostě nedostávali. A jak jsem říkal, v sociální demokracii nejsem proto, že by tam byli lepší nebo horší lidé. Já jsem tam kvůli programovým cílům, které ta strana doopravdy více než 130 let prosazuje a myslím si, že jsou to správné principy a proto říkám, že chci, aby
působila čistě, stoprocentně ten stav je nedosažitelný, vždycky politika bude přitahovat i lidi, kteří tam jdou kvůli osobnímu zájmu, ale to neznamená, že by člověk měl rezignovat na tu snahu o čisté provádění politiky. Doufejme, že nerezignoval ani ten divák, co tam čekal. Máte slovo, dobrý večer. Dobrý večer, jsem to já. Nerezignoval, dobrý večer, mluvte. Dobrý večer, pane Dienstbiere, já jsem se chtěl zeptat. V současné době dosahuje KSČM preferencí někde kolem 15-20% podle místa, podle složení vzorku lidí. Nenadešel čas revidovat bohumínské usnesení. Děkuji za odpověď. Děkujeme a hezký večer, nashledanou. Tak bohumínské usnesení není potřeba revidovat, protože bohumínské usnesení dneska není použitelný dokument. Vzniklo v určité době, jak já říkám, nikdo moc neví, co v něm bylo. Nebyl to zákaz vládní spolupráce s komunistickou stranou, ale zákaz jakékoliv politické spolupráce se 6 stranami, mimo jiné s KSČM. Podle tohoto usnesení se sociální demokracie dávno neřídí, protože už v minulém volebním období jsme měli 2 otevřené koalice s KSČM v krajích. Nyní jich máme 9 a měli jsme i menšinové rady, které byly tiše podporované KSČM. Dneska je prostě jiná politická situace a samozřejmě podle výsledků každých voleb se vždy podle momentální politické situace rozhoduje, jaké koalice se vytvoří. Takže není potřeba nic revidovat, je to usnesení, kterým se sociální demokracie už řadu let neřídí. Poslední divák dostává slovo právě teď a prosím vás o velmi stručný dotaz, protože máme minutu do konce vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, pane prezidentský kandidáte. Před chvíli jste dostal dotaz, jak se díváte na pokleslou morálku. A vy jste odpověděl jenom na 50%. Vy jste to všechno převedl na rozvírání sociálních nůžek, ale prosím, já bych prosila o té morálce, abyste o tom nám něco řekl. Přece nemorální už byla bigamie Davida Ráta, která sociální demokracii nevadila. A mohlo by se toho. Děkujeme za otázku. Morální rozměr je samozřejmě velmi důležitý a myslím si, že i role prezidenta starat se o to, aby se situace i v této oblasti zlepšovala. Těžko to lze asi změnit ze dne na den, ale přispívat k tomu, aby se to měnilo. A to i osobním příkladem. Já si například nemyslím, že prezident by měl popírat rozdíl mezi špinavými a čistými penězi. Nemyslím si, že by měl dávat milost lidem, kteří byli odsouzeni za korupci, nebo lidem, kteří sponzorovali některou konkrétní politickou stranu a byli odsouzeni za závažné ekonomické delikty. A naopak si myslím, že by prezident měl osobně se zastat nebo ocenit lidi, kteří třeba na korupci upozorní a často jsou za to i postiženi. A takových příkladů tady byla celá řada. Takže i svým chováním prezident může ovlivnit atmosféru i ve společnosti, i v této oblasti. To znamená pomoct pozvednutí určité obecné morálky. A samozřejmě každý za sebe, každý, kdo se pohybuje ve společnosti a zejména politici, tak by o to měli dbát v tom svém prostředí, tedy i každý ve své politické straně. To je samozřejmé. Děkuji vám, že jste přijal naše pozvání. Děkuji i za diváky, kterým jste odpovídal statečně na dotazy a přeji hodně štěstí. Pozvání. Díky. Naschledanou. Vážení diváci, zítra tady bude kolega, pan senátor Kubera. Těšíme se, budete volat k věci. A ve čtvrtek přijde další prezidentský kandidát Vladimír Franc. Mějte se hezky, těším se zítra, na viděnou. Naschledanou.